Nazdar ženy, zdravím vás tady v tom novém videu. A já jsem vyloženě potřebovala sednout a něco vám v rychlosti natočit, abych se s váma aspoň pozdravila. Protože teď to je pro mě takový nějaký brutálně hektický období, tím, že mám doma obě děti, že jo, jsou prázdniny. A do toho vlastně my odjíždíme stále na místa, kde není Wi-Fi. Takže já jsem absolutně odstřížená od světa a tím se vám i omlouvám za to, že třeba nestíhám nějak odpovídat na poslední komentáře třeba pod minulým videem a tak. Tak nebojte, až bude chvilka, tak já si k tomu v klidu sednu a zase všem ráda odpovím. No a dnešní konkrétní video jsem se snažila zaměřit na, nebo snažila zaměřit tak, kdybych si to nějak šíleně chystala. Prakticky napadlo mě to proto, že když jsem točila video Jeffree Star a nový věci, tak jsem tam měla jako úplně příšernou v tom videu turtěnku. Kdo jste neviděli, podívejte se na video, nebo možná nějaký prostřih semka strčím, abyste jako měli tu možnost si to vychutnat, jak jsem měla nechutný tilty. A nechutný to je v tom, že vlastně mě absolutně na rtech dobře nevypadají veškerý typy matných tekutých rtěnek, který vlastně ještě zároveň většinou jakoby mají tu funkci, že jsou dlouhodržící, takže na mě okamžitě popraskají, zalízají, zhrnou se, nevím, prostě všechny negativa vysuší. Takže to, co já už mám jakoby teďka, když mám popílink burty a mám je vyživený, tak vidíte, že už prostě stejně jsou popraskaný znova, tady mám prostě takový ty rejhy, mám prostě takový ty prtů, nemám ty hladký, ale mám tady tenhle typ rtu a ještě navíc je mám tmavý. Takže když jsem si vybrala odstín rtěnky nude, tak vlastně na mě vypadala ještě o to o level víc jako hrozně. Nebo aspoň já jsem se v tom teda tak cítila a myslím si, že jste to taky tak museli vnímat, protože to byla děs a hruza to video stříhat a dívat se pořád na ty svoje rty u toho. Tak, takže pro ty z vás, kdo máte podobný jako rty, ale chcete, aby na vás ty matný, tekutý rtěnky, dlouhodržící matný rtěnky, ale hlavně jako i ty nude matný, tekutý rtěnky, prostě tady ta šílená kombinace. Pokud jste přesvědčeni o tom, že na vás nemůžou fungovat a nevíte, co s nima, máte třeba nějakou doma a líbilo by se vám jí nosit, ale prostě nevíte jak, tak já jsem si na tom dala záležet a prostě každý den jsem zkoušela tu rtěnku, jak ji jako udělat, aby na mě fungovala, aby vypadala hezky, aby šla prostě na mě rty dobře. A myslím si, že jsem našla hezký způsob, musím říct, že i chlapovi jsem se v tom líbila a to jakoby já si rty nelíčím, takže to už jako je co říct, že se mu to líbilo. A teď bych se ráda o ten svůj způsob, jak tu rtěnku prostě se dá využít, dá použít a vlastně vydrží tím pádem i dlouho, protože je dlouhodržící, nebo díl než normální, třeba nějaká hodně hydratační rtěnka. Tak se chci o to s váma podělit, ukázat vám ten svůj postup a schválně mi dejte vidět pod video, jestli jste to třeba zkusili, jestli to třeba děláte stejně, nebo jestli třeba máte ten stejný problém. Ještě úplně úvodem bych chtěla říct, že za mnou pere pračka a pode mnou spíštěně, takže je možný, že nějaký jakoby zvuky uslyšíte, tak abyste věděli, jako k čemu ty zvuky přiřadit. A jinak já už budu začínat. Takže beru si tady ten Nixie Lip Balm Orange, já už jsem ho ukazovala v minulém videu. Není to za mě žádná hitparáda, hlavně mě vadí ta chemická, říkám jak chemický vitacit parfumace a je strašně lepivej, ale jako právě pod tu tekutou rtěnku možná to není úplně špatný, že má takovou lepivou konzistenci, já jsem to ukazovala v minulém videu, vyloženě takhle, jako byste si dávali prostě vazelínu, já nevím, já se možná podívám, ono to tady je totiž přelepený, možná nějak si pozjišťuju i to složení, jestli vůbec ho budu dál používat nebo ne. Ale každopádně, když už ho použiju, tak jenom takhle pro ten účel, pro tu tekutou rtěnku. Takže já si ty svoje očištěné rty a vidíte, měla jsem peeling a už zase zpátky jsou tam různé neplechy. Prostě takové rty mám, tak takové jsou. Tak já ten balzám teďka nechám trošku vsáknout. Chtěla jsem akorát říct, že původně jsem měla v plánu tady tu nádherku Butt Nakedku poslat někam dál, kamarádkám nebo takhle, ale pak mě bylo líto, že když už teda tu rtěnku mám, tak snažit se jakoby najít způsob, jak by mohla zafungovat. Každopádně jdeme na to. No a na těch rtech už teďka mám ten balzámek, je to takový jako lepivý, ale já si myslím, že už můžeme jít na to.
Každopádně použiju tady pro ten účel 007, to je dobrý číslo, Slow se jmenuje od Miss Sporty Contour Canarty, je to taková prostě jako vyloženě asi hnědá konturka, nebo nevím. Prostě musíte si vybrat jako konturku, která vám bude sedět k barvě rtu a ne moc světlejší. Může být jako třeba i vínovější, když máte tu nude barvu třeba do růžova. Já ji mám do takové jako lososové nebo jaké peach, možná trošku barvičky, takže k tomu ta hnědá jde hezky. A navíc jako fakt úplně vypadá jako obrysy mých rtů, takže já to takhle jemně vykreslím. Už i takhle to si musím vypadat celkem dobře, aspoň tak, jak to vidím já v zrcátku. Mě celkem vždycky jako děsí, jak potom ve finále to vypadá na ty zrcadlovce, ale už jsem si zvykla, že to není úplně to, co ukazuju, není ten reál, co vidím potom, když to stříhám ty videa. A beru si teda tu rtěnku, přejedu. Zase nechám zaschnout. Jestli něco slyšíte, tak ještě do toho začala zpívat dcera vedle. Takže bude to zajímavý, ty dozvuky v pozadí. Nechám to teďka zaschnout. A nebojte, nebude to takhle jakože 90ky prostě hnědá línka a na tom jako světlý pudrový rty. To už si myslím, že je dávno za náma tady ten trend. Ale jak to zaschne? Ještě je takovej dobrý fígl na to zhrnování vevnitř, normálně vzít prst a vytáhnout ten okraj ven, toto. Aby tam jakoby nebyl vyloženě přebytek, kdyby se vám tam nahrnulo víc ty rtěnky, tak potom má tendenci se tam zhlukovat, jo. Teďka už to jako je takový, jo, už to lepí, už to jako zasychá, už to tuhne, takže já si znova beru tu konturku a znova to jdu takhle doupravit. Tak, dokud s tím nejste prostě spokojení, jde o to, aby se to tak jako splynulo ty okraje, nebyly to žádný ostrý hrany s tou nude rtěnkou vevnitř. A co dělám já, aby z čeho se absolutně neobejdu, tím, že to strašně ty rty, jakoby ty moje rty konkrétní strašně vysychají po takových rtěnkách. Už teďka cítím, jak jsou suchý a jak mi to pne, jak je to nepříjemný. Podle mě, pokud máte krásný hladký rty a nemáte problémy, jako že by vám nějak přesychaly, tak úplně budete v pohodě. Takže každopádně nějak takhle se mě to už líbí a beru si tady ten Oil Infusion Lip Gloss od Trend It Up v odstínu 030. Já už jsem chválila, že je úplně úžasný, já ho nosím teda nejradši samozřejmě jako místo balzámu úplně, ale tady pro ten účel je výborný. A já tím takhle rozjezdím ty vnitřní hrany, aby tam nebyl právě ten hnusný okraj, co nesnáším. Takhle. Prostě jakoby hydratuju ty rty ještě nahoře. Tak zkontroluji se v zrcátku. Tam vypadá sice na náhledu, že ten okraj je jakoby moc
intenzivní a ten přechod jako není problenděný, kdežto tady v reálu to vypadá úplně perfektně, takže garantuju, v reálu to je perfektní, možná vám hodím zase něco na Insta Stories. Jo, to jste si možná všimli, že jsem dávala na Insta Stories postup přesně v reálném čase tu moji trvalou na řasy, když jsem si dělala a rozdíl jedno oko a druhý. A jedna z vás mi psala, že se jí to líbí, mně se to taky líbí a v noci se mi to neskroutilo, nějak se mi to nedoohlo a tak, tím, že jsem to tam měla krátkou dobu tentokrát a udělala jsem si jenom kořínky řas, jenom takový lifting a doufám, že to bude průběžně spíš padat dolů, než že ten ohyb tam zůstane v těch řasách, což je taky velký problém u trvalý na řasy, že vám vlastně odrůstá ten ohyb, což nechci, já chci, aby se postupně jako rovnali. Takže tak. No a teď se kouknem na výsledek, když mluvím, tak se mi rty nelepí, nemám pocit přesušenosti, nemám tam ty hnusné okraje, to se můžete podívat. Jsou prostě takový jako hezký, splňují vlastně ten nude efekt, což vlastně podle mě na tmavých rtech už líp a světleji udělat nejde. A zároveň využijete turtěku, kterou máte doma, když se vám líbí a chcete ji aspoň nějak vynosit. Každopádně tohle je výsledný efekt a já jsem s ním spokojená a jak říkám, i manželovi se to líbilo. A teda mnohem víc, než se takhle prohrabuju vlasy, protože jsem si včera zase jako udělala do konce tu platinu. Takže mám takový už fakt hezký studeně blondětý, což je jakoby to, čeho já chci docílit, abych na podzim měla úplně studený blond dole a tady úplně studenou hnědou nahoře, což teďka ještě tomu nechávám takovej ten volný průběh, ať vidíte, teďka krásně vidíte moje řídky vlasy. No to se nedá nic dělat, prostě takový mám. A všechno tupírování světa mě nezachrání od toho. Takže už jsem se s tím prostě smířila, mám řídky vlasy a hotovo. Ale každopádně teďka krásně na tom všechno drží na těch vlasech, když jsou takový jako dole odbarvený a použiju suchý šampon, tak celkem jako se to dá. No a tím už jsem se asi dostala úplně na konec videa, obkecala jsem si myslím i milion věcí, o kterých jsem vůbec mluvit původně jako neměla v plánu. I tak doufám, že se vám video líbilo, že to byl pro vás dobrý tip a budu ráda, když mi budete psát dál pod video. Neprdím na vás, jenom prostě, jak jsem řekla, ty důvody jste slyšeli na začátku videa, proč neodepisuju hned, ale určitě si zase k tomu sednu a všechno najednou zase nějak odpovím, jak bude chvilka. Takže moc se těším na vás, na vaše komenty, na vaše prostě zprávy a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!